Téměř 50 let je v provozu základní škola v ulici Jana Amose Komenského. A jsem přesvědčen, že si zaslouží nový, moderní, sportovní, víceúčelový areál, který bude sloužit žákům základní školy a gymnázia, široké veřejnosti a také sportovním subjektům. Práce byly zahájeny na podzim loňského roku a můžete vidět, že jsou v plném proudu. Byl zde prováděn záchranný archeologický výzkum Městským muzeem v Čelákovicích a naší snahou je, aby za 9 měsíců, tedy v září letošního roku, byl sportovní areál otevřen a začal sloužit veřejnosti. Právě 15. listopadu došlo k předání staveniště a celkovou rekonstrukci těchto ploch provede za více než 35 milionů korun společnost Sportovní podlahy Zlín. Sportovní areál bude sloužit primárně pro potřeby a výuku tělesné výchovy žáků škol, které jsou zde situovány. Nicméně počítáme i s jeho využitím, jak pro volnočasové aktivity, tak k využití sportovními subjekty, které ve městě působí. Dráha, která má dnes nevzhledný a nevyhovující povrch, projde též kompletní opravou. Vznikne zde atletický ovál se 4 atletickými dráhami o celkové délce 250 metrů. Vnitřní část sportoviště projde také velkou proměnou. Vznikne zde hřiště s umělou trávou, víceúčelová sportovní plocha či prostor pro vrch koulí.